Na Broušek. Já si myslím, že důvod je proto, abychom nejmenovali Komárka dneska odpoledne. My jsme to končili. Nedokončili ještě. Soudci nedokončili. Za prvé, že je to nemorální, za druhé, že mu nejsme schopni poskytnout solidní backing, intelektuální, organizační, informační, a za třetí to, že v důsledku tohoto špatného backingu by měl tak těžkou pozici, že je velká šance, že zklame. Poslední dvě připomínky. Otázka, jestli tam má nebo nemá být uvědomeno Komárka Burian a Petr. Ne. Já Komárkovi jsem říkal přímý hlasovat, ale je to věc, návrh, aby se odpoledne přečetla Vachnacky na místě tento text. To je můj návrh. Ale to se s tím počítá s námi. O to jde. Ano, jsme nevěděli, hlasovat. Moment, ještě jsem řekl, předtím poslední dva příspěvky, Petr Pidhar. Tomu, co říká Saša, aby to opravdu nevypadalo prázdné, abychom si tom zachovali povědomí, co je důležité a co je méně důležité, navrhu tam ještě jednu větu. Tyto požadavky máme podrobně připraveny a sformulovány, aby bylo jasné, že máme v kapse prostě, ale nemusíte tady být prostě explicitně. Čili za větou a přijmout požadavky občanského fóra. Máte to podstatné. Ke Komárkovi. Prosím vás, moment, teď musíme tu větu zpomínat a přijmout požadavky občanského fóra. Petře, větu diktuj. Tyto požadavky máme připravené. Hlasujeme teď. Zda v rámci tohoto textu, který bude čten na Václavském náměstí, má nebo nemá být jméno Komárek. Kdo je proti tomu, aby tento jméno bylo? Já to rozhodnu. Kdo je, prosím vás, proti tomu? Kdo je pro, aby tento jméno bylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, menšina.